stopněte. Pak bude nástěnka v Rakově, největší zlobivci na plese. Tak. Já odkládám mikrofon, děti. Pipidlová klučucha, pojď, ty tady nemůžeš chybět. Tady ještě čert a šmoula s maminkou, pojďte tady za náma. Tak, já odkládám mikrofon a budeme se dlouho fotit. Tak kdo dá ručku na mít? Co baterka? Nekexer, ale nekexer. Honem, urychlíme to. Lezou se tam všechny. Běž, Venďo. Běží tam tam. Tak. Tak, teď je to super. Vydržíte, děti, díváme se ještě. Želvy ninja ještě. Ještě se díváme. Baterka. Ještě chviličku. A sír. Všichni se zasmějeme. Tak to bude na celou stranu.